Каравалайр Антарес 496. 2 jsou udělitelné. Karavan má embosované boky. Přední díl, zadní díl i střecha jsou ze skvolaminátu, odolné proti krupobytí. Zde vidíme přípojku elektriky a nálevku vody. Přední kaslík, dvě místa pro plynové lahve a další úložní prostor. Světla jsou všechny LED diody. Po vstupu máme po pravé ruce velkou manželskou postel, která je zvýšená, je v ní velký úložní prostor. Ložnice je oddělitelná závěsem. V tomto prostoru je nainstalovaný držák televize, který se vyklápí i k sezení. Toto sezení pro 4 osoby je rozkládací na dvou lůžko. Osvětlení interiéru je taktéž v LED diodách. Naproti sezení je kuchyňka se střešním oknem. Kuchyně má mnoho úložných prostor. Velký šuplík v horní části. A obří chladnička s velkým mrazákem. Tato chladnička poskytuje dostatečný výkon i ve velmi horkých dnech. A v spodní části je velký šuplík. Máme zde 3 plynové sporáky a dřez. Oboje kryté skleněnými víky. Plynové topení od firmy Truma s rozfuky, skříně, jedna velká šatní skříň, druhá vysoká skříň s přihrádkami a v zadní části je trojpalanda, kterou je možné takto složit a malé děti zde mají takový prostor na hraní. Dětem se to velmi líbí. Cítí se zde jako v bunkru. Tato část se skládá na jedno lůžko. A pavanda nad tím je upevněná tímto systémem a takto z toho vznikne trojpalanda. Spodní prostor je možné také využít jako úložní prostor, například pro kola. Je to opravdu zajímavé rozložení,
Jedná se o limitovanou edici. Pandy jsou oddělené závěsem stejně jako přední ložnice. A na zadní části je prostorná umývárka s toaletou a sprchou. To je opravdu velmi pěkný karaván, využitelný jednak pro velké rodiny s více dětmi, pro zadní palandy, anebo pro skupiny, kde je potřeba například uložit ta kola tady vzadu.